Davidek, ne. Hele, už jsem přišel na to, jak se to utahuje. Tady přes to. Jo, dobrá. Utáhneš a v tu chvíli ono už je to dneto. No, tak já si to udělám lehký, vejď na rozdíl od toho. Tak, tak, chytrej kol, prostě to si udělám. Ne, to je hodně. Hej, takže, plácu těch, kde mě vypadá. Dneska bys asi vyhrál. A nemají prostě vyzvalet, čo? Máme v klidu, no. Za to my jsme to poslepovali ze všeho. No, teď jsem dneska s výzáčem jsem přemýšlel, říkám, že kurva, potřebuji ještě jedny dreze. Ale tam jsou ty černý, já říkám, proč mi se mi docela líbí. Nezavolal, a protože já beru vlastně červený beru. A černý jsme hrál tady? Teď no, tak já bych mohl asi ty ale černý. Já jsem přemýšlel, že by to chtěl ještě pátou sadu. Třeba zelený. Zelené barva vítězství, budeš to vítězství takovou. Jo, tak takový ty týna, jakoby svítivě zelený. Je pravda, že zelený mají pokratice, viď? No, já to chtěl říct, jo. Dobro, to je choma CZ. Od Nike. Tady je choma zavedená. Jako všechno je od chomy. Ahoj. Ahoj. Čau, červá. Čau, čau. Pojď, dávej! Proč nevystřelíš? Kde se to třeba kupuje, ty brezy? Pary, pojď! Vás nevím. On to no. Přes Janu tuto objednávají většinou. To je s tím bečík je fakt ale dobrý. No jsi mi neřekl, že o to musím stát, ty vole. Za sebe. Až uvidí tohle video ode mě, tak mě vole angažou na ČT Sport. To jo. No dobrý, jo, jsem prdnou znak. To je pecka. Že další bílou modrý, vole, všechny máte. Je to bylo, no, to zrovna. A chtěl jsem, a co takový měká? Vyklo Praha nedá. Ale zrovna. Bych chtěl, když už tak nějakou třeba tmavě modrou. Víš, jakože to tady nejsou tak nějaký tmavý drezy. Ale hlavně drezy nepotřebuje to, no ty jich dělost. Co kvalitu, no, hodně se zítra už jede. Ja, prej jo. No bo jsem to říkal se. No, měl by, no. Jako psal mi, že má nějaký kaší, ale jsem vrátil z toho Německa, říkám, že to se je dobré, neblázni. Covid nám nevadí. Covid? Covid nám nevadí. Jsi očkovaný. Já jo. Ty nejsi, jo. Můj to tvoje. Ty to mrdáš, jo. Tady jdu na půl. Ty ne? Taky jsem to chtěl mrdat, ale by to je německé. Víte, co je hustý tohle? A tu otáhnem. Ahoj si, pak ještě uděláme rozhovory na tu kameru. S Vibrosem. Já jo. A bude to, jak kdyby tady byla televize. Neboj, doma tam nahraju taky, vole, znělku Ligy mistrů. Se stříhám to. Ten Shindy dělá videa, ne? Tady, Maro, tady! Na práci ve škole. No. Ty oče, čo?
Že je to, ještě jenom máte nový všude. Má no, měl pavouk, ty vole. Tak to je jasný, máš podzim, je? Furt se mění počasí. Házej, pary, házej! Úplně, chceš vidět tvár? Ale jako teď se jako zvíme. Já tam nakreslím i kalibrovanou čáru, vole. Vebros. Co plávka, je vypískaný u toho, vole, neskoro. Tam to pouštěl, veď? Teď si potřeba zapískat. Tam se poprali a nic. No, bez dretky, bez ničeho, takhle naznačovali na sebe se to, že ne? Vole, se prali, kámo. Když máš respekt, tak nemusíš nic. Krev tam byla, že? Octagon, normálně. Pojď, Ludvo! Projdi to! Pojď, pary, pojď. Pary, pojď, Štírek. Pary, nůžky, pojď. Já i tady těžce trpěl na kotníku. Ještě, že na hřišti není třeba Čeči, který na ty kotníky vůbec netrpí. Utáhneš. Jo. Jo, teď jsem čekal, no. Ne.
pary, pojď, pojď! Pojď! Velmi jsem zarval. Ne, ty zabijáčku! Čo? Boha, boha. No, čus, co to je za to? Nevadí, pariášku. Nic se neděje. No, nevím. Co je tam ven, nějaký těstoviny? Co tam mám? No, chnoky. Přijde tvoje chvíle. No, ňoky nějak, nebo lazaní. Ne, prosím, tam zase něco píčuje. Se mu smějete, počkejte, jak on naloží v zimě. A proč v zimě? No to se ti nepřeje. Tohle je s tou kočičkou. Dělal kruháče. Pary, pojď, rozbědi to, dej mu to. S Aničkou. Prostě, no. Dobrý souboj, pane! On má každou vyhranou hlavu prostě. Byl trošku frustrovaný. Pary. Takhle malý od toho pana tu tady to tady bouhá. Dobře. Pojď na puš! Dveďu! Ano. No. Ok.
Jasný, jasný. A ona už šla, jo, teďka. Dobrý, dobré, dobré, stavím se, dobré. Tak jo. Tak jo, zatím, čau. Vebros, vebros. Pare, pa. Thank you.
Ruka. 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 Ruka.
Super. Nebyl to nominovaný. Trenér nemá tolik míst v sestavě. Desítku máš. No, kdyby byl na řadě Hladěz a pak já. Ale nedostali jsme se do sestavy. Tady pojď, lítej tady! Vebros, Vebros! Jednou ne, ho přehodí. To bylo jako křeč, jo, nebo co? Se tahal předtím, ne? No tak jako kdyby to byl sval, tak je právě na ho protahovat. V první půli už se tam protahoval. Pari! Thank you.
Čus. Yes, dead. Go. Jsi řízek, ty vole, to ti povím. Když se mnou hraješ. Urazlej všechno. Musíš tebe brát příklad. Pebros, protáhni to zítra, jo? 10.30, na zastávce srazu. To je úplně blbě, díky. Kecám, není tak brzo. Co se ti křeč? To mě tam dvakrát, jo? Jo, a pak už... Proč jdeš potom víš, jo? Nevím. A kde? Já jsem tam nebyl. Běž pary. Bez dvě prostě. OK. Máš ještě poznámek? Máš pak ještě toho, že jo? Matěho. Malýho. Matě nejde. No jde, ale nevíš, jak to bude vypadat, že jo? Matý. Malý, vole. No, jsme zase tam zpátky. No, tady dojče, že jo?
říkal úplně pros. Že je mrtvej. Radioaktivní se sice den zdravce přijde tam. Čo, dvakrát píklo to, to zase. A tamhle, ty nehraje. Druhá, tady, no tady, pojď, pojď sám. To je kára. Už jdu domů radši. Na skle. Tak v Anglii. Těsně před koncem to odcházíš, to, aby to, víš to, parkování, všechno, dřív odjedu. Jo, Diko! Prej. Tam, ještě 4 Tři, dva, prohráli. Pošli ho, pošli ho, pošli ho! Pojď, pary, už teď! Přesně, ty vole. Chceš ještě koupat, ne? Jsi mrtvej, jo? No to tak, to byla křeč, nebo sval? Vyšlo mě tam dvakrát. Jednou... Jsou mít co malý, ono. Ne. Co? Ukaže. Ne, ty vole. Ne, nikdy nic nepovedl. Tebe nikdy nepovedl. Tebe by bylo celý život něco, ty vole. Buď hlava, nebo zub, nebo záda, nebo noha, kotní, dár. No, co si dovolí, dobře! No, pary, dáme! Goli! Máme, máme, my! Tak, kraj. Ej, už
tahle, to je skoro na. Není to novlovač. To 12 kosti. Jo. To 12 kosti. Že? Tak to bylo vysro. Tak čo? Já bylo vysro. Jo. Sral si. Ty volali jak. Břečečo! To máme tak dvě minuty, většinou. Dvě, tři. Pojď, pojď, pojď tady, pojď do Máši! Kdo to trachal? To je Matěj Opatřený. Martin, jo. Golovka Govaro. Dneska to bylo, ne? Klasický ty, baby. Dobře, kole, dobře, že to slá. Vlastně nic nestane, ne? To.